Začíná druhá fáze, kdy nastartují mašinu a už to běží, pojďme, jedeme, a mašina staje, a už se nám to blíží, že to krásně jede. Jdeme na rozdělovači a blíží se k rovnicím a čekáme, až to vyskříkne. Jeden, dva, paráda, konec. Chodci, nabíjeli. Ale už je vidím tamhle v dálce. Jedu. Je fakt, že si toho užívají. Jak jsem řekl, ještě tady nebyli, tak se podívají po krásném. Zaberu, levá strana zabere. Tak, žádný spěch, hlavně se neutopit. Jedu, chlapi, jedu! Takže, a už to chlapi hrnou dopředu, ale je vidět, že jim schází ten ženský element. Okrem! Nejedou s takovou hrnou. A čekal mi odrážit naši vaši pustí to tlačí dopředu. Jeden, druhý a poplač, prosím. Podají krásně cáká kolem lodičky. A už se točte sem. Mějte se, jak krásně se otáčí a vyrážejí ke břehu. Teď hlavně se nepozabíjet k vystupování. A pojďme, pánové, jdeme. Počíte do vody. A stajeme. Na to zaber! Jdem! Že jim opravdu zaří. Paráda, jedem! Ano. Tak, dobrý. Že je to tím, že... Deno, zaber, no. Zaber. A zabírá víc, jak při domácím družstvu. Jedem, oši. Tak už se jim podařilo vyskázat. Domácímu družstvu. Už se jim podařilo vyskákat, nastartovat a uvidíme, jak se jim povede dál. Pánové zapojili. Pozbuzuje.
kolo. Asi se zase chtějí podívat po krásách našeho rybníka. Tak krásně se nám blíží ke břehu. Začnou vystupovat. Jeden, druhý. Ještě by to chtěla startovat mašinu, chlapi. A už tam letí hola. Dobře, že se chtělo očit. Jeden. Druhý. Sice poněkud divným způsobem. Jdo, voda. A první odvážný věc už je na suchu. Je sice mokrý, je střevačová, běží. Zkusme nastartovat. Bez ní to asi nepůjde. Uvidíme, jak to bude dál. Podle mě ztratil spoustu času tím, že to je jedno. Sajeme. Sajeme poměrně. Oho. Myslím, že to první část úspěchu. Troje nastartovaný a jeden. Koch do vody. Stajeme. No. Netroufám si odhadovat. Jedna, dva, téměř v tom krásně. Kluci mají svoji vzadu. Pozor. Nicméně na sávce musí tak jako první kole. Tam to je.
druhý kole se účastní Jan Martinec. Já si myslím, že oni si to nenechal umít. Jeden, chlapi, jeden. A už je to hrodně, přesáně. Na pátém místě s časem 97,54 Moravičany. Místo čtvrté 96,69 Přemačov. Tak a přicházíme na pomyslné stupně vítězů a na třetím místě se v prvním kole s časem 94,30 umístila Leština. Tak, místo druhé v prvním kole časem 90,53 obsadilo
Hvězdné družstvo z Doubravice. Tak a vítězem prvního kola se stalo družstvo, které mělo doubravického strojníka. A bylo to družstvo z Pavlova. Mám všechny. Nicméně... Krásný výkon, chlapi. Blahopřejeme. Ale myslím si, že... Peťu, tak byste to nedokázali. Já by byli poslední.